Vážení diváci, přemýšleli jste už nad tím, v čem vlastně spočívá ta tajemná atmosféra Vánoc? Jsou to dlouhé noci plné světel? Ostatně židovský svátek světel letos zasahuje do 24. prosince. Nebo je to čekání na ta malá tajemství skrytá v dárcích? Dárek určitě překvapí a rozradostní i v jinou roční dobu. Možná je to setkání členů rodiny u svátečního stolu. I to se děje jindy v roce. Co vlastně tvoří to tajemství Vánoc? Proč jedni ponocují, aby vyrazili na půlnoční? Proč jiní vstávají, aby stihli jitřní bohoslužbu? Jako voják jsem před 25 lety prožil první porevoluční Vánoce v malém západočeském městečku Přeštice. Každý den jsem chodil z kasáren kolem obrovského chrámu, který svědčil o zašlé slávě poutního místa. V Přešticích se roku 1765 narodil hudební skladatel Jan Jakub Ryba, autor české mše vánoční. Místní hudebníci ji tehdy připravili a o Vánocích předvedli. V tom starém barokním kostele zněla nádherně. Dialog betlémských pastýřů začíná výzvou mladšího směrem ke staršímu. Hej mistře, vstaň bystře! Oba slyší zvuk andělských hlasů, které zvěstují narození Mesiáše a vydávají se do Betléma. Ryba napsal kolem 1300 kompozic, ale nejznámější je právě tato, která vystihuje tajemství Vánoc. Napsal ji v těžkém období svého života a dal jí český text, protože byl přesvědčen, že poselství Vánoc je určeno obyčejným lidem. Popisuje totiž moment ohlášení záchrany, která přichází skrze Kristovo narození. Ryba do svého díla zakomponovala radost prostých pastýřů s českými jmény, kteří zpívají, oznamujem světu všemu, že již přišlo spasení skrz Kristovo zrození. V závěru dává průchod radosti ze spásy, která přišla v Ježíši a je určena celému stvoření. Tento a další momenty museli mít pro těžce zkoušeného depresivního Rybu terapeutický význam. Celá skladba je protknuta radostí uprostřed obyčejného světa, uprostřed pastýřů s běžnými jmény a starostmi, které ustupují do pozadí, protože nebe zjevilo slávu a dalo lidem spasitele. Milí diváci, myslím, že tady je ukryto tajemství Vánoc. Biblický příběh Ježíšova narození neuvedl do pohybu svým nařízením o sčítání lidu císař Augustus. On byl jen nástrojem vyšší moci, která se zjevila Marii 9 měsíců předtím a oznámila ji, že na svět přivede dítě jménem Ježíš, Bůh zachraňuje. Že je nazvou synem nejvyššího a že Bůh mu dá trůn jeho předka Davida. Ta vánoční scéna je prostá, plná obyčejných lidí na pastvě a v chlévě. Tajemnost jí propůjčuje samo nebe, když se nad nimi otevřelo a zaznělo to zvláštní poselství sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj mezi lidmi, v níž má Bůh zalíbení. Pastýři byli v té době mladí hoši, kteří řečeno dnešním slovníkem byli na okraji společnosti. Není to zvláštní, že Bůh se přibližuje obyčejným lidem, ne celebritám, ale obyčejným lidem na pastvě za městem. Jím se zjevuje anděl a hned je také uklidňuje, nebojte se. Překvapení a strach ustoupili a zůstal respekt k bytosti z jiného světa. Kdo ve svém životě prožil Boží dotek, ten ví, o čem mluvím. Bůh takto přivádí člověka k pokoře, ale to není jeho cíl. Bůh chce naplnit pokojem a radostí ty, kdo jeho poselství slyší, chápou je a vydávají se na cestu za Ježíšem. V takových Bůh nachází zalíbení, jim prokazuje zvláštní přízeň. Milí diváci, přeji vám, abyste z tajemství Vánoc načerpali jejich pravou esenci. Vědomí, že Ježíš je záchrancem všech lidí
a že svou spásu nabízí tady a teď. Nebe jí komunikuje srozumitelně, když na tu tajemnou nabídku odpovíme vírou, Bůh nás naplní pokojem a radostí. To je přání pro vás do vánoční doby a nového roku 2015.